Zdravím všechny pixely. Mé jméno je Pixelores a já vás vítám u originální věci, u Let's Playe. Oh man! Hrajeme SCP Containment Breach, nebo jak někteří lidé říkají, že bych to měl číst, SCP Containment Breach. Secure, Contain, Protect. Tohle to spousta z vás strašně dlouho chtěla, protože už je to opravdu dlouho, co jsem naposledy tuhletu hru hrál. A to už bylo vážně hodně, hodně dlouho zpátky a to jsem ještě ani nevěděl, co SCP vlastně je. Nicméně, jelikož teď už to vím, tak to znamená, že můžu využít svoje dlouhodobě nabité znalosti SCP subjektů a využít je konečně v téhleté hře. Dáme si New Game, jméno a budeme se jmenovat... Jeboje. Safe, jasný. Pokud jsme safe, tak tahle ta hra může být uložena v jakoukoliv chvíli. Tady může být uložena jenom za pomocí počítačových obrazovek a tady, pokud hádám dobře, nemůže být uložena vůbec a řekněme, že chceme tohle. Proto tenhle let's play nemůže být moc dlouhý. Neplánuju další díly, plánuju to jenom pro tu srandu, just for the jokes. Nicméně, jelikož jsem teďka vyspělejší, jelikož jsem teďka mnohem více inteligentní, než jsem byl dřív, počítám s tím, že tahle ta hra bude naprosto jednoduchá. Dohraju úplně bez problému, dostanu se co nejdál to jde a mám pocit, že budu úplně v pohodě. Tak jedem. Class D personnel. Pokud jste se zařadili zrovna do skupiny D, jste tak trošku v háji. Znamená to, že máte kolem měsíce života, který většinou netrvá ani měsíc a většinou to trvá mnohem méně dlouho a umřete docela rychle. S tím se tak nějak počítá, že prostě všichni umřem. Pick up the paper on the desk. Ok. Hello, to jsou krásné dveře. Jak vidíte, kvalita mý grafiky stojí pořád za houby, ale hej, chtěli jste to. Je to vaše chyba. Je to váš problém, že tam nemám žádný dobrý odlesk, že tam nemám vůbec nic, protože můj počítač stojí za nic. Jmenuji se D9341. To zní dobře. Já nevím, proč jsem zadával svoje jméno, když mi stejně budou přiřazeno číslo. Ok. Dobrá otázka je, co se stane, když to neudělám. Ok, fajn. Ok, ok. Jo, v pohodě. Mrk, boj. Můžu ani mrkat, tyjo. Podívej, sleduj. Hej, kámo. Kdybys chtěl někdy zajít třeba jako na večeři, že jo, nebo něco, hm? No. Are you talking to me? Well, yeah, who do you think I'm talking to? This guy here with the punchable face? Of course I'm talking to you. Oh, I hurry up. They're waiting for you. Tenhle ten chlápek je příjemný. Ten se mi líbí. Ten očividně dokázal zapracovat na svojí pracovní morálce, ví co dělá. Naprosto slušnej ke všem svým zaměstnancům, ke všem podřazeným. Ten prostě ví, jak si zařídit kvalitní pracoviště a kvalitní vztahy na pracovišti. Tady býval ten pracovník, že jo? Je tam furt? Pracho? Je boje! Nazdar! To si pamatuju ještě, ej! Ok. Mhm. To je pro mě? The object cannot move while within the direct line of sight. SCP-173 moc dobře známe. Je to vcelku jednoduché. Pokud na něj koukáte, nemůže se hýbat. Pokud na něj nekoukáte, tak všichni umřem. Především tyhle ty dva. Vy oba? Dead. Just dead. No. Model vypadá dobře. Model vypadá kvalitně. Něco se nám rozbilo, bráško. Aha. Já jenom... Bají. Já mám pocit, že to je dobrý. Bají. Není to můj problém, není to moje chyba, já za nic nemůžu. Už je pryč? Už se pryč? You okay there? Jseš v pohodě? Ha! Easy. Vidíte, takhle se přežívá, takhle se to dělá. Hoši, vy nebudete asi v pohodě, co? Vy taky umřete asi, co? Víš, to bych nechtěl bych umřít.
Nechtěl bych umřít. Bye. Jste v pohodě, hoši? Oh, yeah. No, je dobrý vědět, že jsme naprosto v pořád... Ah, oh, fuck. Ok, plán se trochu změnil. Plán je... Ok, asi budeme muset jít dolů, co? Mrk. Hlavně všechno v klidu. Všechno v klidu a v naprosté pohodičce. The door appears to be locked. To zní dobře. Oh ne. Tohle začíná být špatný, já jsem čekal, že se fakt nebudu vůbec bát. Ale co si budem? Není to úplně tak jednoduchý. Oh bože. Oh god damn it. Mhm. Jasné. Immediately, yup. To zní dobře. Můžu jít sem? Nope, můžu jít sem? A samozřejmě. Oh god, Jesus, fucking Christ, boy. Ok. Ok, začínám si vzpomínat, proč jsem tuhletu hru neměl rád. No, boy. Don't touch me, boy. Přeskočíme cutscény. To nebylo příjemné. Ok, začínáme tam, kde jsme kvalitně skončili. Mrtvě. V celku už teďka tak nějak mám takový ten mrtvý pocit v těle. Proč to mám tak nahlas? Proč jsem se rozhodl jako... Hele, proč to nedat hodně nahlas? Oh, hello there. You okay there, buddy? Já tam stejně musím jít, že jo? Jako já je musím následovat, ačkoliv to je to poslední, co by logicky myslící člověk udělal. Logicky myslící člověk by byl jako, ne, víš co, hej, měl jsem dobrý život, zůstanu tady. Tady můžu umřít v klidu, to je v pořádku. Ok, tudy ne, tudy rozhodně ne, tam bylo SCP-173. Aspoň naposledy tam bylo. Hlavně, že mám výtah. Náhodně generovaný, yep, to... Oh man! To je to poslední, co jsem chtěl zrovna v tuhletu chvíli dělat. Show yours... Oh ne. Oh ne. No, tohleto SCPčko jsme měli nedávno. Někteří z vás si ho možná pamatují. Je to to SCP... To je to SCPčko, co napodobuje ostatní lidi a ne, to je dobrý. Víš co? Ne, to se mi nevyplatí. To je dobrý. To je jedno z těch SCPček, který mě děsí fakt docela hodně. Takže víš co? Ne, tam já nejdu. Tohle to je dobrý nápad. Na druhou stranu, nikdo za mnou není. Mrk, ok, podíváme se, jestli můžu jít sem. Ok, zatím tady není. Dobře. Zavřeme za sebou. A budeme úplně v klidu. Mrk. Come on, man. Boha, jo. Tady vidím ten flek. Oh, ne. Tak, kde pak seš? Kde je? Jo. No, já jsem v kapesní dimenzi, že jo? No jo, vítejte do kapesní dimenze SCP-106, kde je spousta dveří a... Oh god, tohle je nový. A ok, tohle si nepamatuju. Dobře, fajn, vezmu si jedny dveře, šance na přežití byla kolik? 0,0 nic. Tohle jsou ty správné dveře, já v to věřím. Řekl bych, že tohle jsou ty správné dveře. Já tomu věřím. Doufám v to. Oh no, oh man. Oh no, oh boy. Mamma mia, pizzeria. Nuns land. Oh, no man's land? Jsem out? Jsem out? Oh. Oh.
Takovou radost jsem měl. Takovou radost jsem měl. Takovou radost jsem měl. Jsem prostě mrtvej, žádná cesta ven neexistuje, já nic nevidím. This is the end. My only friend, the end. Dostanu copyright strike, the end. Oh, hello. Tohle to asi není... ahoj? Jak se tam nahoře daří? Jep, přesně toto řeklo. Nevím, co to řeklo, ale něco určitě. Co mám dělat? Neil? Oh gosh. Tohle je propracovanější, než si to pamatuju. Hello? Tebe neznám? Co pak ty si zač? Ty jsi ale zajímavé SCP. Tebe jsme ještě neměli, ty bys mohl být další. Tohle bude náhodný sestřih části, kde já umírám. Nemůžeme ignorovat obřího létajícího ptáka, já to chápu. Je vidět vel... Oh, jsem dead. Ne, nejsem. Jsem? Ah, you died, yep. No, tady vítejte v nekonečných chodbách. Určitě to má svoje vlastní jméno a vlastní název, ale já mám kartu, takže good. Good enough. Nicméně ukážeme si, jak to funguje, ok? Vezmeme kalíšek a nějakoho zahodíme. Tak, položili jsme kalíšek doprostřed, ok? Ok, a teďka půjdeme dál. Půjdeme v klidu dál, jako by se nic nedělo. Ale co tady je? Je to kalíšek. Good. A kudy se odsučilo ven? Já jdem do zahrad, kde neroste nic. Rostu tam. Jsi v pohodě? Jennifer? Jennifer, jsi v pohodě? No passing when Tesla gate is active. No, to zní jako plán. Ne, ok, myslel jsem, že může proběhnout v tu chvíli, kdy to není aktivní. Prej ne. Promiň, Jennifer, dobrá práce, Jennifer. Zahraj si SCP, říkali. Bude to sranda, říkali. Prostě jenom sáhni SCP Containment Breach, zahraj si. Bude to good. Vaše, můžu jít s váma? Nemůžu to, nemám jak obejít, že ne. Ach boha, já jsem idiot. Všechno je to zamčený a ne... A tady zase ten Tesla coil. To musí jít proběhnout. Pojď Jennifer. Jennifer, pojď na hrdinu. Jennifer? OK. Proč se to neaktivuje? High voltage. No trespassing when Tesla coil is active. Tady to nesvítí. Hej, tady možná je ten, tady je ten aktivní. Jennifer, pojď. Pojď, Jennifer. Dobrá práce, Jennifer. Yes, it's good. No, jsem byl dostatečně blízko. Zahraj si jenom SCP. Však víš, že je to pro tebe dobré, sjíždím dolů po schodu, driftuju, jak když neznám hranic. Já vím, že jsi tady. Oh, hello, je to jenom malý medvídek. Oh, ne. Já vím, tebe znám. No, stop! Oh, come on! Já tohle nehraju, doufám, že jste si tohle video užili. S bohem, už nikdy nehrajem tuhletu hru, zahrajem si něco jiného.